No, ale ukaž mi tohle. Edostova vole jak slepej k houslím, k tomu přijde. Random byla jedny jesle. A tal, halo, balonek, to kulatý. Jo. Tak počkej. A tak jako dobrá klička, si myslím. Vystřelit jakoby tou stovinou nohou, kterou se podpíráš. Nebo vystřelit. Posunout si to. Vystřelit tou animací absolutně vyřadit mýho golmana, mýho stopera. A pak zandat jenom do prázdna.